říkáte? Jo. Zdejte to! Klobouk dolů, vydržela jsi to dlouho. Malachit! Jsou tady! Stát! Jste k smíchu, copak to nevidíš? Hodně dlouhou dobu nás držíš na uzdě a kvůli čemu? Jestli máme být dál společně tahle věc, tak si to aspoň užijeme. Nemusíme bojovat, jsme v převaze. Možná jste v převaze, ale já jsem na te vše schýli. Nemůžu se dočkat, až vás roztrhám na cunce. Co bude? Není to jen lacený krik. Ukázali jste mi celý nový svět možností. Držte pohromadě. Vážně vám musím poděkovat. Pardon, ale na téhle mizerné planetě je místo jen pro jednu ochotnost. Myslíte si, že mě přemůžete? To nikdo nedokáže! Už ne! Hej! Nezapomeň na mě! Měli byste si od sebe odpočinout.